Pěkný den všem čtenářům a divákům serveru Smartmania.cz. Nokia včera pro globální trh trošku nečekaně začala uvolňovat aktualizaci známou pod označením Nokia Black. Tahle ta aktualizace je dostupná nebo bude dostupná pro všechny Lumie s operačním systémem Windows Phone 8 a my si v dnešním videopohledu ukážeme, jaké novinky nabízí a jaká přináší vylepšení. Jako první se aktualizace Nokia Black dočkali majitelé Lumie 1020 a 925. My máme právě Lumie 1020 v redakci a na ní si ty veškeré novinky budeme ukazovat. V další Lumie třeba 920, 820, 720, 625, 620 a 520 se potom aktualizace na Lumia Black dočkají někdy v následujících týdnech. Samotná instalace a stažení té aktualizace, tak tam to trvalo zhruba 15 minut, to znamená, bylo to poměrně rychlé, celý ten instalační a inicializační proces. Lumia Black v sobě dále přináší aktualizační balíček od Microsoftu známý také pod označením Windows Phone Update 3 neboli GDR3 a ten do systému přináší několik dalších vylepšení. Mezi ty patří například podpora rotace zámku obrazovky, kterou najdete tady v nabídce nastavení, případně tady také nový driving mode neboli režim v autě, který rovněž najdete v nabídce nastavení a mezi další novinky potom patří možnost nastavení vlastních zvuků pro SMS zprávy, notifikace, e-maily a další položky. Právě v nabídce nastavení, potom tady je také lepší správa spuštěných aplikací, kdy můžete ty jednotlivé aplikace, které vám běží na pozadí, tak je tady tím křížkem můžete rovnou takhle ukončovat, což také právě předchozí verze bez té aktualizace neuměly. No ale my se pojďme podívat především na to, jaká vylepšení přináší ta Nokia Black, tahle ta aktualizace pro všechny Lumie se systémem Windows Phone 8. Majitelům Lumii určitě Glen Screen nebude cizí, nicméně ta nová verze 2.0, která právě přichází s aktualizací Black, přináší jedno zásadní vylepšení a tím je podpora notifikací právě na té Glen obrazovce. To znamená, kromě informací o času a případně tapetě obrázku na pozadí, se vám tady zobrazují i notifikace na zmeškané události nebo nové informace právě z podporovaných aplikací, které si sami nastavíte. A stejně tak, jak jsem tady ukazoval, na té Glen obrazovce můžete mít nastavený i vlastní obrázek, což se provádí přes aplikaci Glen Background. A vidíte, že tady mám třeba teďka nastaveného tygra, ale stejně tak tady mohu nastavit třeba tenhle ten obrázek a i hned se mi promítne. Tohle to tedy není žádná novinka v Black aktualizaci, změnu toho pozadí na té Glen obrazovce uměli už Nokia s tou aktualizací Ember s tou předchozí, ale jenom si to ukazujeme pro ukázku, jak to právě funguje. Samotné nastavení té obrazovky Glen Screen najdete tady v nabídce nastavení a pod položkou rychlý přehled. Tady si potom můžete buď to ten Glen Screen zcela deaktivovat, to znamená můžete je vypnout nebo nastavit krátký náhled, interval a případně vždy zapnout. Dále tady můžete aktivovat, že pokud je telefon v nabíječce, tak se ta Glen obrazovka bude vždy zobrazovat, vždy bude aktivní. Lze tady také nastavit noční režim, potom se zobrazují informace o času v barvě, v které si nastavíte, to znamená není tam ta standardní bílá, ale ta, kterou si vyberete. Lze tady nastavit i potom začátek a konec právě toho nočního režimu. Takže tolik tedy první ukázka nové funkce Glen Screen ve verzi 2.0. Další novinkou je podpora protokolu Bluetooth 4.0 Low Energy. Součástí Black aktualizace je také celá řada nových nebo aktualizovaných aplikací přímo od Nokia. Začneme tou první, kterou je Nokia Kamera. Ta vlastně nahrazuje nástroje Nokia ProCam a Nokia SmartCam. Nokia Kamera, majitelé Lumie 1020 už ji pravděpodobně budou znát, ale co je zásadní, tak právě pro majitelé Lumie 1020 a také 1520, tak tady v nastavení přibyla možnost ukládat obrázky nebo fotografie ve formátu RAW. To znamená, vidíte, že tady máme klasický JPEG nebo JPEG a PureView 34 megapixelů a případně poslední volba právě do formátu DNG neboli RAW, což určitě náročnější fotografové potom ocení. Nokia rovněž informovala, že přepracovala algoritmus právě pro pořizování fotografií, což by se mělo pozitivně projevit na celkové kvalitě těch výsledných snímků a co jsme měli možnost krátce otestovat, tak skutečně třeba ty snímky pořízené Lumia 1020, tak mají podstatně méně šumu. Lumia 1020 sama o sobě fotí velmi dobře, ale teďka přece jenom ta kvalita snímků je ještě o chloupek lepší. Další novinkou, kterou nikdo nečekal, je nástroj App Folder, neboli české složky aplikací. Tenhle ten nástroj vám umí zobrazovat zástupce aplikací ve formě složek právě na dlaždicích. Funguje to tak, že si v nastavení aplikace rovnou si to ukážeme. Spustíme si tedy přímo tu samostatnou aplikaci.
tak si vyberete, vlastně vytvoříte dlaždice s vlastním obsahem, to znamená přidáte si tady například, já tady mám dlaždici komunikace a do té si přidám aplikace, které chci, aby právě se v té dlaždici zobrazovaly. Kromě aplikací tam potom mohu zobrazovat také na některé položky z nabídky nastavení. Je třeba škoda, že tady chybí možnost přidat tam zástupce pro sdílení internetu, ale třeba se dočkáme v některé z dalších aktualizací. Tu dlaždici si potom pojmenujete a umístíte si ji tedy na hlavní obrazovku. Na té hlavní obrazovce to potom vypadá takhle klasicky ve formě dlaždic. Podívejte se, že vlastně ten nástroj F-Folder umí zobrazovat všechny tři velikosti dlaždic. Máme tady klasickou velkou, tu obdélníkovou, čtvercovou a tady ještě jednu velkou. Já si ji schválně zmenším na ten úplně nejmenší rozměr, ať vidíte, že to také je možné. No a když si potom chcete některou aplikaci spustit, tak kliknete vlastně na ten Lifetile. Tady bohužel se chviličku čeká a tady se vám už potom zobrazí ten seznam aplikací, které jste si právě do té v uvozovkách složky do toho Lifetilu přiřadili. Tady mám například výpis těch aplikací od Nokia, které jsem zmiňoval, že jsou nové právě v aktualizaci Black. Ještě si je všechny projdeme a pojďme tedy pokračovat například s nástrojem Nokia Refocus. Tenhle ten nástroj slouží k tomu, že vám vlastně umožní přeostřovat nebo zaostřit dodatečně na pořízení snímek. Celé to funguje tak, že vlastně aplikace vyfotí asi 7 nebo zkrátka několik snímků za sebou s různým zaostřením a vy si potom jenom vybíráte, na které body vlastně v té aplikaci chcete zaostřovat. Je to docela užitečná aplikace, Nokia už předtím vydala beta verzi, kterou jsme mohli používat a teďka právě s tou aktualizací Lumia Black přichází v té finální verzi. Dalším nástrojem, který znají už třeba majitelé Lumia 1520, tak je Nokia Storyteller, což je taková vylepšená a hodně pěkně personalizovaná galerie fotografií. Zobrazuje se vám tady například časová osa s tím, kde jste ty fotografie pořídili. Pokud potom máte nějaké snímky ke vstažené k události, můžete si tu událost pojmenovat. Dále se ty fotografie z té události zobrazují potom na mapě, pokud máte aktivní ukládání souřadnic. A můžete samozřejmě k těm fotografiím přidávat i různé popisky, kategorizovat si je a zkrátka jedná se o takovou vylepšenou galerii fotografií. Máte tady potom i takovýhle prohlížeč právě těch jednotlivých fotografií na té mapě. Tady ještě vidět, že to není úplně 100% optimalizované, občas se ty přechody malinko trhají, ale jinak si myslím, že jde rozhodně o dobrý doplněk k té klasické galerii, k tomu prohlížeči obrázků. Další novinkou, která se objevila s aktualizací Lumia Black, je nástroj Nokia Beamer, který slouží pro rychlé a snadné sdílení obsahu obrazovky právě z vaší Lumie na další zařízení. Já jsem si tady na pomoc přibral iPad mini a ještě tady mám Samsung Galaxy S4. Nejprve si tu ukázku ukážeme právě na iPadu mini. I nejjednoduše si na tom zařízení načtete adresu beam.nokia.com, kde se vám zobrazí QR kód a ve spuštěné aplikaci potom vyberete možnost sdílení na blízko, případně tady i možnost sdílení na dálku, kdy potom ten odkaz na tu relaci pošlete e-mailem nebo textovou zprávou. Ten QR kód z webové stránky takhle jednoduše naskenujete a vidíte, že tady už na tom iPadu jsme právě teďka připojení a relace je aktivní. Tady si ještě potom můžete nastavit, že ukážete vlastně na tom dalším zařízení svoji polohu z Heatmaps, případně obsah z fotoaparátu a tady ještě lze vybrat, zase má ten obraz automaticky refreshovat právě na tom zařízení anebo manuálně při zaklepání telefonem. A stejně tak si tady v nabídce nastavení ještě můžete vybrat kvalitu obrazu, jestli preferujete kvalitní obraz na tom výstupním zařízení nebo vyvážený poměr a nebo potom rychlost, kde ta kvalita je o něco nižší. Podívejte se, že já když tady teďka právě pracuji na té Lumii, tak se mi ten obraz i hned přenáší do toho iPadu mini. Drobné zpoždění tam samozřejmě je, ale pokud si nastavíte právě nižší kvalitu přenosu obrazu v té zdrojové aplikaci, tak jsou ty reakce celkem svižné. Ukážeme si to samé ještě na Samsungu Galaxy S4. Tak iPad mini si dám stranou, opět si spustím ten nástroj Nokia Beamer, zastavím tady tedy přenos a teďka si tu relaci obnovíme na S4, kde máme opět připravený na té adrese beam.nokia.com QR kód, ten načteme přes fotoaparát na Lumii, špatný kód, tak teď to zkusíme ještě jednou, až se nám to znovu načte, jestli se to inicializuje, tak vidíte, že teď už je to v pořádku. A opět si aktivujeme to automatické obnovování obsahu a teď už by se nám vlastně ten celý obsah, co máme na Lumii, rovnou takto měl zrcadlit na Windows Phoneu. Opět si zkusíme, jak je to tady s tou svižností, vidíte, že provedu nějakou akci a téměř okamžitě se mi to přes ten webový prohlížeč, jsem tedy připojený do Wi-Fi sítě, přenáší právě na Galaxy S4. Takže tolik tedy ukázka aplikace Nokia Beamer, pokud potřebujete třeba sdílet obsah na té vaší Lumii, na libovolné jiné zařízení, tak si myslím, že tohle to je hodně užitečná funkce.
Aktualizace Nokia Black společně s tím balíčkem od Microsoftu, který je známý pod označením Windows Phone Update 3 nebo také GDR3, tedy přináší do systému celou řadu vylepšení a samozřejmě i nové aplikace. Ještě jsem zapomněl zmínit, že nástroje Nokia Refocus a Nokia Beamer budou dostupné pouze pro Windows Phone 8 Lumie, které mají 1 GB RAM. Pro ty slabší modely tyhle ty nástroje dostupné nebudou, ale i tak uživatelé dostanou celou řadu nových funkcí a vylepšení, včetně toho Glen Screenu a dalších nástrojů, které jsme si v minulých minutách ukázali. To je tedy ode mě všechno, doufám, že se vám video líbilo a že vám ukázalo všechny ty novinky, které právě Lumia Black přináší, a u některého z dalších videopohledů se na smartmania.cz budu opět těšit na viděnou.